Všichni jsme dnes obklopeni technologií, ale co když to není jenom nástroj? Co když to nějak řídí náš osud? Právě na tuhle velkou otázku se dneska podíváme, a to skrz pohled jednoho z, řekneme, nejkontroverznějších, ale taky nejvlivnějších filozofů 20. století. A tahle otázka, ta je fakt v centru jedné obrovské debaty. A ta debata se vlastně dělí na takové dva hlavní tábory. Tak si to pojďme rozebrat. Na jedné straně máme esencialismus. Ten v podstatě říká, že technologie má, skoro svou vlastní duši, svou podstatu, která je na nás nezávislá. No a pak je tu ten druhý pohled, konstruktivismus, který naopak tvrdí, že technologie je jenom nástroj a my jsme ti, kdo ji máme plně v rukou. A právě filozof Martin Heidegger je asi tím nejznámějším zastáncem toho prvního pohledu, toho esencialismu. Jenže, a to je důležité, kritik jako Andrew Feinberg tvrdí, že tenhle pohled je fakt nebezpečný, že nás vlastně oslabuje. Proč nebezpečný? No, jde o to, že když začneme věřit, že technologie je nějaká nezastavitelná síla, tak co se stane? Staneme se pasivními, prostě se smíříme s nějakým technologickým osudem a přestaneme se snažit ho nějak ovlivnit. Abychom ale pochopili, o co přesně jde, musíme se ponořit do jednoho z Heideggerových klíčových a upřímně trochu záhadných pojmů. Tím je takzvané postavení, v originále Gestell. Takže co to postavení vlastně dělá? No podle Heideggera to je způsob myšlení, který celý svět kolem nás, řeky, lesy, zvířata a nakonec i lidi, proměňuje v něco, co on nazval zásoba. Prostě v obyčejné zdroje, které jenom čekají, až je někdo využije. A v tomhle je to největší nebezpečí, že i lidé se stanou jen další položkou v téhle zásobě. A přesně tenhle dost ponurý obraz vede kritiky k tomu, aby řekli: hele, Heidegger je determinista, říká, že jsme odsouzení stát se jen kolečky ve stroji. No jo, ale je to opravdu celý příběh? Když se na to totiž podíváme zblízka, zjistíme, že Heidegger ve skutečnosti nenabídl jenom jednu odpověď. Nabídl hned 3 a každá je úplně jiná. Pojďme se tedy na tyhle 3 přístupy podívat. Na ten agresivní, pak umírněný a nakonec na ten, co se jeví jako pasivní. A začneme tou první odpovědí. A ta je na míle daleko od jakékoliv pasivity. Byla naopak neuvěřitelně aktivní a taky hodně kontroverzní. Heidegger v jedné fázi svého života totiž věřil, že je potřeba nějaká opravdu silná, dokonce až násilná akce, která by zničila ten moderní technologický svět a vrátila nás k nějakému původnímu, autentickému způsobu bytí. A bohužel tuhle akci zpočátku viděl v nacismu. On to viděl tak, že i zdánlivě protichůdné systémy jako kapitalistická Amerika a komunistické Rusko jsou vlastně jedno a to samé, jen 2 projevy toho technologického šílenství. To nám ukazuje, jak radikálně to vnímal a jak radikální řešení si představoval. Tenhle jeho, řekněme, politický experiment ale samozřejmě selhal. A Heideggerovo myšlení se pak posunulo k mnohem umírněnější pozici. K reformě. A ta klíčová myšlenka najednou byla úplně jiná. Už nešlo o to zničit technologii, ale spíš se zamyslet nad našimi záměry. Nejde o to, co stavíme, ale proč to stavíme. A tady přichází s krásným protikladem. Na jedné straně je moderní technologie, která přírodu vyzývá, představme si obří přehradu, která tu řeku prostě spoutá. No a na druhé straně je staré řemeslo, řecky techne, které věci vynáší na světlo. To je třeba ten starý dřevěný most, který s tou krajinou spolupracuje, odhaluje její podstatu. A teď přijde to zajímavé. Jako příklad takového autentického díla totiž Heidegger překvapivě použil moderní dálniční most. Viděl v něm potenciál, jak může spojovat lidi a místo, jak může otevírat hlubší prožitek. Takže i moderní technologie může mít smysl, pokud k ní přistupujeme správně. A tento citát to shrnuje naprosto perfektně. Můžeme techniku používat, ale nesmíme jí dovolit, aby ovládala a ničila naši přirozenost. To už přece nezní jako někdo, kdo by se jen pasivně smiřoval s osudem, že ne? No a tím se dostáváme k té třetí poslední odpovědi. A právě tahle je asi nejsložitější na pochopení. A je to ten hlavní důvod, proč ho obvinují z pasivity. Mluví o konceptu Gelassenheit, což se dá přeložit jako uvolněnost nebo nechat věci být.
Ale pozor, tohle není o tom, že se na všechno vykašleme. Je to spíš strategický ústup. Je to jako když si od obrazu v galerii poodstoupíte, abyste ho viděli celý. Je to aktivní volba získat nadhled. Jaká je zatím logika? Heidegger zřejmě dospěl k názoru, že žádný politický program už nemůže fungovat. Že si to největší nebezpečí technologie uvědomíme až v momentě, kdy nám bude hrozit, že nás úplně pohltí. A teprve v té chvíli najdeme sílu změnit směr. A proto taky cituje básníka Hölderlina. Kde je nebezpečí, roste i spásná síla. To je naprosto klíčové. V té největší hrozbě se zároveň skrývá i největší příležitost ke spáse. Ale musíme mít tu moudrost, abychom ji uviděli. Takže, jaký je finální verdikt? Je Heideggerův pohled na technologii opravdu jen determinismus, který nás odsuzuje k pasivitě? Když se na to podíváme, tak jeho esencialismus rozhodně není nějaký jednoduchý determinismus. Viděli jsme, že navrhoval různé a hlavně aktivní reakce od zničení přes reformu až po tenhle strategický odstup. To nejdůležitější je, že jádrem jeho myšlení je přesvědčení, že lidé se mohou a hlavně musí podílet na tom, jak se technologie bude dál vyvíjet. Takže ta konečná otázka se vlastně netýká Heideggera, ale nás všech, tady a teď. Když čelíme výzvám technologie, co máme dělat? Bojovat proti ní, pokusit se ji reformovat, nebo udělat ten krok zpět, abychom ji viděli jasněji? To je ta otázka, na kterou si musíme odpovědět.